Tak. Je to docela challenge, to Finsko. Většině se člověk myslel na první dobrou. Z sociálního čísla pojištění se teď člověk nikam neposune. To je neskutečný problém ve všem. Bez toho člověk nemá levnější jízdné, nemá levnější ubytování, nemá hlavně lepší ubytování, nemá možnost zůstat práce. Takže se to celý posouvá. Vypadá to, že bez finštiny se člověk nikam nedostane, protože to je zacyklený kruh. Neumím finsky, najdu práci, nedostane pracovní povolení. A nedostanu sociální číslo. Bez sociálního čísla se nemůžu hlásit na nějaké pracovní věci, kurzy, blablabla, všechno, co potřebuju. A můžu to obejít tím, že se tady přihlásím jako OSVČ z Česka, ale budu muset dokládat všechny svoje věci. Daňový přiznání, sociální pojištění, že mám zaplacený, blablabla. Takže Finsko je větší challenge, už by si člověk pomyslel, ale nebudeme věšet hlavu, házet flintu do žita, jak se říká. Příležitost je všude. Třeba tady ležel noviny. Zapitý. A pár dalších chytávek člověk může najít přes finsky. Nevím, čemu mi to bude. Kdy budu mluvit o tom, že vykupuju zlato, stříbro a ostatní drahé věci. Ale to se počítá. Důležitý je mindset.